Řada kouzelníků dokáže s hůlkou neobyčejné věci. Kteří ale ovládali magii nejlépe před sérií o Harrym Potterovi? Dneska se podíváme na 7 kouzelníků a čaroděje, kteří patřili mezi ty nejmocnější ve středověku a dřív a řekneme si, co všechno dokázali. Na úvod bych ještě rád poznamenal, že seznam jsem sestavoval sám a je obtížné porovnávat schopnosti kouzelníků, o kterých víme tak málo. Pokud váš seznam bude vypadat jinak, tak budu rád, když se o něj podělíte v komentářích. 7. místo – Nicholas Flamel. Čestné 7. místo patří kouzelníkovi, kterého sice známe z hlavní série a z fantastických zvířat, ale jde ho zařadit kromě moderních kouzelníků i k těm středověkým, protože se narodil mezi lety 1300 a 1326. Základy své magie získal v Krásnohůlkách, ve kterých i poznal svou budoucí ženu Penelopu a po tomto páru také v této škole nese jméno místní Fontána. Přesuneme se ale do let, ve kterých se Nicholasovi podařilo to, čím si také vysloužil místo na tomto seznamu a dostal se do řady učebnic. Nicholas Flamel byl totiž alchymista a je to jediný známý tvůrce kamene mudrců, který dokáže každý kov proměnit ve zlato. Kámen je také jednou z mála cest, jak se stát nesmrtelným. Tím byl Flamel po dlouhých 660 let, po kterých se dohodl s Albusem Brumbálem, že bude lepší kámen mudrců zničit, aby se ho nezmocnil Lord Voldemort. Tato smrt ale nemění nic na tom, že se jednalo o velice schopného kouzelníka ovládajícího alchemii, lektvary, věštění a řadu dalších oborů. Nicholas Flamel také přispěl k porážce Gellerta Grindelwalda v první kouzelnické válce. Šesté místo – Helga z Mrzimoru. Své místo na seznamu si určitě zaslouží i bradavičtí zakladatelé, kteří byli nejmocnější kouzelníci své doby a jednou z nich je i Helga z Mrzimoru. I když o Mrzimoru a jeho studentech mezi některými panuje neúplně dobré mínění, tak se jedná o kolej plnou talentovaných čarodějů a čarodějek a jinak na tom nebyla ani její zakladatelka. Helga spolu se svou největší kamarádkou Rovenou založila školu pro kouzelníky v Británii a je po ní pojmenovaná kolej, ve které si nejvíce cení kouzelníků, kteří mají dobré srdce, jsou pracovití a vytrvalí. Sama zakladatelka pak perfektně ovládala rozličná kouzla, to hlavně ta související s jídlem. Talentovaná byla i ve tvorbě magických předmětů, protože vytvořila pohárek, který se dědil po generace a skončil až u Hepzibi Smithové. Kromě těchto informací je pro nás ale bohužel historie této kouzelnice zahalena tajemstvími. Páté místo – Rowena z Havraspáru. Na seznam se dostala i další ze zakladatelek bradavické školy čar a kouzel. Kolej Roveny z Havraspáru má ve znaku orla, který symbolizuje inteligenci a chytrost, což byla hlavní přednost Roveny. Ta je také historicky považována za zakladatelku, která vybrala místo i název pro školu, kterou chtěla se svými kolegy založit. Kromě toho je také autorkou podoby bradavic a tak si můžou studenti na měnící se schodiště a polohy učeben stěžovat směrem k ní. Rovena je také spojována s diadémem, jehož je pravděpodobnou autorkou. Pokud je to pravda, tak byla tato kouzelnice schopná vytvořit předmět, který dokázal posilnit moudrost toho, kdo si ho nasadil. Tento efekt se nikomu dodnes nepodařilo napodobit. Sklon této čarodějky ale nebyl vůbec šťastný, protože zemřela jako první z bradavických zakladatelů. Traduje se, že to bylo kvůli zlomenému srdci, protože její dcera Helena utekla s diadémem, což mohlo být jednou z příčin smrti Roveny. To ale nemění nic na tom, že tato kouzelnice byla mimořádně schopná a ovládala řadu kouzel. Dokázala navrhnout bradavice a pravděpodobně se jí také zdálo o jejich poloze, což by svědčilo o schopnostech ve věštění. Na závěr nesmíme zapomenout na schopnost tvorby magických předmětů, podobně jako u Helgy z Mrzimoru. Promiňte, vy jste Helena, že? Helena z Havraspáru. Rovenina dcera. Čtvrté místo, bratři Peverellovi. Vsadím se, že na tomto místě alespoň část vás čekala dalšího bradavického zakladatele. Já jsem se ale rozhodl na bramborovou pozici umístit hned 3 kouzelníky, a to Antiocha, Cadmuse a Ignotuse Peverellovi. Většina dětí z kouzelnických rodin o těchto kouzelnících už slyšela, protože tito bratři figurují v příběhu 3 bratří ve sbírce bajky Barda Beedleyho. Jedná se o 3 mocné kouzelníky, kterým se podařilo přelstít smrt a získat tak 3 vzácné předměty. Bezovou hůlku, kámen vzkříšení a neviditelný plášť. Všichni 3 kouzelníci byli zdatní v přeměňování, protože dokázali vytvořit most přes řeku. Antioch pak ovládal i soubojnictví a bezovou hůlku, kterou vlastnil jako první. Podle Albuse Brumbála a některých dalších kouzelníků je ale možné, že kouzelnické předměty vytvořili tito 3 mágové sami a kromě jejich klasických schopností tak dokázali vytvořit i nejmocnější hůlku, kámen, který dokáže alespoň na chvíli přivolat mrtvé zpět jako vzpomínku a také neviditelný plášť, který vydrží navždy. Jednalo by se tak o jediné kouzelníky, kterým by se tvorba těchto mocných předmětů kdy povedla. Pokud se vám video zatím líbí, tak u něj můžete vyčarovat magický like. Byli ale zběhlí v umění čar a kouzel, jen mávli hůlkami a postavili most.
Třetí místo Salazar Zmiozel. S bronzovou příčkou se zase vrátíme k zakladatelům Bradavic. Na stupně vítězů v tomto seznamu se dostal Salazar Zmiozel, který ovládal mimořádně vzácný hadí jazyk. Během svého mládí poznal Godrika Nebelvíra a z těchto dvou mocných čarodějů se stali nejlepší přátelé. Salazar si už poměrně brzy ve svém životě dokázal vytvořit hůlku, která byla z akáciového dřeva a její jádro bylo z rohu baziliška. Kromě zvláštních materiálů měla hůlka ještě jednu speciální vlastnost. Zmiozelovi se podařilo ji naučit spát, když jí tento pokyn dal hadím jazykem. Rozhádání, které mezi zakladateli nastalo, všichni známe, a proto si jenom připomeneme, že právě Salazar dokázal vytvořit pod bradavicemi tajemnou komnatu, do které umístil baziliška, který měl školu očistit od mudlorozených. Kromě hadího jazyka, tvorby hůlek a chovu baziliška ještě Zmiozel ovládal černou magii, spoustu různých kouzel a jednalo se také o talentovaného nitrospice. Salazar zemřel po opuštění Bradavic přirozenou smrtí. Změříme síly lorda Voldemorta, dědice Salazara Zmiozela a slavného Harryho Pottera. Druhé místo Godrik Nebelvír. Stříbrnou pozici na tomto žebříčku obsadil přítel Salazara Zmiozela a poslední ze čtyř bradavických zakladatelů. Narodil se ve vesničce, která je nyní známá jako Godrikův důl. Už před založením školy čar a kouzel byl Godrik Nebelvír známý jako nejlepší duelista své doby a jako zakladatel je také popisován jako jeden ze čtyř nejlepších kouzelníků a čarodějek své doby. Během času v Bradavicích napadlo právě Nebelvíra, že kouzelníci očarují jeho klobouk, aby existoval způsob rozřezování studentů po jejich skonu. Kromě moudrého klobouku také Nebelvír vlastnil meč, který vyrobili skřeti a proto do sebe vstřebával všechno, co ho posílí. Nebelvírův meč byl později osudným i třem Voldemortovým vitálům. Gontovu prstenu, Zmiozelovu medailonku a Nagini. Godrik si své místo na tomto seznamu vysloužil kromě svého ovládání kouzel také svými souboji. Kromě toho, že ovládal řadu zaklínadel, také dokázal bojovat s mečem, který používal při soubojích proti mudlům, protože na ně nechtěl používat kouzla. To také svědčí o tom, že Nebelvír podobně jako Brumbál mudly uznával a snažil se o soužití s nimi. Měl by si tohle pořádně prolénout. První místo Merlin. Zlato v tomto seznamu si nemohl odnést nikdo jiný než sám Merlin. Tento kouzelník se narodil o něco později než čtyři zakladatelé a proto měl už možnost na škole čar a kouzel v Bradavicích studovat. Byl zařazen do Zmiozelu a je možné, že ho učil přímo sám Salazar Zmiozel. Někdy po vystudování školy se Merlin stal členem rytířů kulatého stolu, kde pomáhal králi Artušovi. Merlin ale nebyl zmiozelský student, jakého si většina lidí představí. Byl totiž odpůrcem černé magie, což vedlo až k rozhádání a znepřátelení si ho nevlastní sestrou. Merlin také chtěl, aby kouzelníci pomáhali mudlům a mezi skupinami vládl mír. Po své smrti se Merlin dočkal řady poct. Jedná se o nejznámějšího čaroděje, který kdy žil a jeho jméno nese řada věcí v kouzelnickém světě. Populární zvolání Merlinových vůzů. Merlinův řád a Merlinova pícha je jen malý výčet z tohoto seznamu. Merlin ovládal řadu oblastí magie, jako jsou například různá kouzla, což nám dosvědčuje i jeho pojmenování princ očarovávačů. Kouzlení bez hůlky, věštění a možná i tvorba kouzel a starodávné runy jsou oblasti, o kterých víme, že je tento kouzelník ovládal. Skutečný rozsah jeho moci nám ale zůstane zahalen. Nemusíš mě zmrzačit, Albusy. Líbilo se vám video a nechcete přijít o další? Nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat a budu rád, když se v komentářích podělíte o vaši verzi seznamu nejmocnějších starověkých kouzelníků.